Hello there, tady Kylo z dámyhru.cz. Vítám vás u dnešního videa. Dnes uvidíte takto moji webkameru. Z důvodu, že se podíváme na nový trailer na Mafii a její definitivní edici. Nemyslím Mafii 2, ale myslím Mafii 1 samozřejmě. Tak se na to jdem podívat. You Tommy, Detective Norman. How long you been in town? 3 years. They handed you the Morello case right out of the gate. That's what the paper says, ain't it? And what's it to you? Case must be getting pretty cold by now. Or you got something might warm it up? Yeah, I might have something. Thomas. Thomas Angelo, sir. No. Co bych na tento trailer řekl? Yep, vypadá to absolutně pěkně. A já teďka udělám malý střih, protože v tom vůbec nic nevidím. Lepší. Takže. Si to jdem projít celý. Takže. Zde vidíme detektiva Normana v prologu Mafie, jak jde za Thomasem. Za Tomým Angelem. Vidíte, dole na záběry nejsou ze hry. Detektiv Norman je trošičku pozměnej. Tady máme Giuliano Bridge. Projíždí tady známý auta. Dodávka Schubert, policejní auto. A vzadu dokonce u mrakodrapu letí letadlo. Nevím, jestli to tam vidíte, ale teďka vedle přesně nápisu dámyhru.cz a vedle těch sloupů letí letadlo. Tady. Nadzemka, super, se vrátila. Trošku to vypadá jak Mafia 2. O, italská čtvrt, Italian Restaurant, jste si hnedka mohli všimnout. Ty z vás bezstřelí. Tom vypadá dobře, jako. Morello dies in the fireball. To je na misi, to je odkaz na misi, jak jste ho sestřelili v původní Mafii na letišti. Já vidíme tady vás z letounu, spadnu na nějakou farmu. Tady máme hnedka po misi. Nabídka, která se neodmítá, to je jeho taxikářská čepice. A jeho penízky. Ale tam se... Buď mi to připadá jako výlet do přírody, nebo nějaká z nových misí, protože nám říkali, že budou úplně novým misem. Morello, který od trošičku nic přibral. A to jsem nechtěl. Já to mám, to jsem fakt nechtěl, ale jsem dal full screen. Tak. Morello, ten vám vypadá fakt dobře. Akorát nemá to své typické auto, má teďka z toho kabriolet. Ale vypadá dobře, připadá mě jako trošičku smíchaný Godfather ještě s někým. A to byla, myslím, z toho, jak si jedete za... pro ten alkohol do toho nadzemního parkoviště, teďka jsem si vůbec nevím, jak se to jmenuje, smysl se jmenuje. Tohle je ten tohle je část toho epilogu, jak Morello tam mladí toho, co do ní narazil. Melouch, tam to mi otvírá banku. Kněz. Sára, asi můžeme vidět, trošičku taková přečmoudlejší, než si pamatujeme, ale dobře. A fair play, bohužel. No, spíš. Jako já se na něj třeba, já samozřejmě se na tu Mafii těším, ale bože zase. A já že tohle je sám, protože někdo tam Thomas tam táhnul a tohle možná bude Polly. A tady máme našeho koktavého kamaráda Ralfa. Radši si zvykej. Tohle vůbec nevím, to je fakt asi mám jisté na 100%. Výlet do přírody.
Dobrou chuť Pepeho restaurace, vypadá pěkně. I prostřílena. Motorka. Ano, protože budou motorky. Vidíte? Motorka, řídítka. Přístav, kde to zabít Sergea Morela. Thomas. To byl pancér. Mafia, mafia, jo? Definitivní lice. Salary! Mohl být starší. Ale nevíme, jestli tak bude vypadat, jak má. Tohle je na 100% Pauly. Tohle je zmysl. Co? Já tuším, jsou tam sokny. Takže buď smrt umění, nebo kněz. Thomas Angelo, sir. Už tady vidím ten problém. Epic Games, Steam, PlayStation 4, Xbox One. Tohle to je hustý, protože už jsem si... Ano, tenhle trailer je tady asi, nevím, 5 hodin, nepískej letavinku. Je tady asi 5 hodin a... Já už mám Mafii předobědanou. Stojí 39,99, kdybyste se ptali na Steamu. Mě zajímá, kolik to bude, jak to prostě dopadne a co tam bude změněný. A... Pojďme, Mafia 1, 2 a nejhorší díl 3, bohužel. Takže tohle by byl Kylenec, dáme ruce set u tohohle fakt krátkého 7 minutový videa, kde jsme se podívali na trailer, který nám ukázal Mafia. Definitivní edice, na kterou se můžeme těšit 25. srpna 2020. Dva dny před mými narozeninami. Tak jo, uvidíme se u další produkce. Nazdar.